Sláva nazdar výletu, jo, je to tu. Blíží se odjezd, tak zavčasu chystám chálku. Hlady trpět nebudem, bůček už se klepe v rohu, ořechy se těší znovu. A sýr, to je borec, ten ví, kde má bába dvorec. Slupnem ho hned a tvargle, ty jak by smet, povalí to proudem, tak to zacpem oudem, jo. No, špatně se mít nebudem, hlavně, že si užijem. Sláva nazdar výčepu, chálka už je tu. Jedem!